Ano, a v tématu ateismu otázka, co je to ateismus? Ateismus, to je náboženství. Náboženství satana. Tedy náboženství materialismu. Oni přece také věří v to, v co věří. Ano, otázka se nám zdála velmi aktuální, protože jsme byli překvapené, když jsme narazili na informaci o tom, že se ateismus, podle statistických výzkumů, nachází na třetím místě v seznamu náboženství, po křesťanství a islámu. Obecně, čím je to podmíněno? Řekl bych, že skrytý ateismus převládá nad všemi náboženstvími. Proč? Protože jak v křesťanství, tak i v islámu existuje velmi mnoho ateistů. Velmi mnoho ateistů, těch, kteří se sami říkají věřící. Ve skutečnosti však v Boha nevěří. Oni ho neznají a neusilují o něj. V daném případě jen využívají náboženské organizace jako určitý nástroj. Bohužel to se stává i mezi duchovními, i mezi laiky, včetně mnichů. Je to pohodlná forma existence. Jejich vědomí jim říká, Bůh existuje, Bůh neexistuje, hlavně ty žij teď. Takové to jednodenní mušky, řekl bych dokonce, jsou to takové mušky drozofily. Ony se hojně využívají v experimentech, srovnal bych to s tímto. To jsou právě ti, co na nichž ďábel provádí své experimenty. Ano, také jsem narazila na informaci při prohlížení ateistických slovníků, čtení různé skeptické literatury, jsme zjistili, že ateisté v podstatě popírají Boha a nevěří v žádná náboženství. Náboženství nazývají lží a klamem, takže je to nevědomost, lež a klam. A v podstatě sami, jak se ukazuje, nevěří. A navíc vyžadují neustále důkazy existence Boha. Ano. Pojďte se podívat, kdo z lidí nevyžaduje po Bohu důkazy toho, že on existuje. Copak to věřící nedělají také? Už jsme to nejednou říkali a lidé to sami vědí, že o Bože, pokud jsi udělej, aby mě nebolelo bříško, že? Už jsem říkal podobné příklady. Anebo, Bože, pokud jsi, ať se vyřeší můj finanční problém, pak v tebe uvěřím. Problém se vyřešil, ale člověk zapomněl na svůj slib a opět platí, od koho vycházejí tyto požadavky k Bohu, řekněme to takto. Odvědomí. No, dokonce ne požadavky, ale spíš ultimáta Bohu. Pokud jsi, tak dokaž, že jsi. Odvědomí. Ale vědomí hned říká. Ať mi dokazuješ jakkoliv, že jsi, stejně neuvěřím. Proč? Protože lidé musí vědět a chápat. Vědomí nikdy nebude vnímat to, co je spojeno s duchovním světem, skutečným, pravdivým. Vždy bude pochybovat, vždy. Jednoduchý příklad. Nejednou jsme zmiňovali, nevíra velkého množství lidí i v době, kdy se nacházejí vedle proroka Mohameda, mír s ním. Dokonce s Ježíšem. O čem tedy můžeme hovořit? Lidské vědomí. A řekněme, čím silnější Satan tahá za provázky a manipuluje takovou loutkou, která se považuje za člověka, tím méně má šanci se dotknout duchovního světa. To je také pravda, ale člověk není přece loutka. Je člověk a ve skutečnosti ho nikdo nemůže donutit. Jeho jako osobnost, udělat svou volbu, vybrat si službu satanovi anebo službu Bohu. Poznávání duchovního světa a úsilí o to, že tam přijde, záleží na samotném člověku. Žádný satan nemá právo porazit člověka, jestliže ten míří k Bohu. Satan nemůže porušit pravidla, která nestanovil. Nikdo nemůže. Ano, v podstatě Satan to je ten, kdo se protiví všemu, co přichází od Boha. Ve skutečnosti se ničemu neprotiví. Jednoduše je to věčně hladový program, který neustále vyžaduje energie. A vše ostatní, to jsou úskoky a léčky, aby se jednoduše uživil. Vezměme třeba lidi. Lidé také, když pociťují hlad, se uchylují ke lsti, ke všemu ostatnímu. Není to tak? Copak zvířata nedělají totéž? Dělají. Jediný rozdíl je, že je to dobře organizovaná struktura, řekněme, s ohromným intelektem, která se sama rozvíjí. Tedy to, co dnes nazývají umělou inteligencí,
Porovnal bych to s tím. A mohli bychom přirovnat naše vědomí, náš myšlenkový proces ke kvantovému počítači. A oni jsou všechny mezi sebou propojeny a utváří jediný řetěz. Jedinou věc je třeba vzít v úvahu, že vědomí, jak se říká, i když primitivní, mají ho všichni, jak mikroorganismy, tak i, promiňte, paraziti, kteří žijí v lidském těle. Jsou dobře organizováni a je to skutečně tak. Vždyť to jsou oni, kdo nás nutí jíst ty či ony potraviny. Paraziti žijící ve vás potřebují cukr. Tak třeba si dáváte šálek kávy, řekněme se lžičkou cukru navíc a myslíte si, že to vy to tak chcete. Ani se ale nezamýšlíte nad tím, kdo to ve skutečnosti chce. A představte si, jestliže určitá skupina parazitů může diktovat takovému evolučně vysoce rozvinutému stvoření, jak říkají ateisté, které náhodně vzniklo, ale dosáhlo maximálního rozvoje, a jemu diktují obyčejné škrkavky. To je příklad, jak ve skutečnosti pracují programy. Stejně tak tytéž mikroby, viry, oni také přidávají svou diktaturu a také řídí. Takových příkladů je hodně. Manipulují nejen mravenci, zvířaty, manipulují i lidmi. Ano, a zde vzniká otázka, tak tedy je člověk vrcholem potravinového řetězce? On je ovšem i potravou pro ty, kteří jsou dole v potravinovém řetězci. A tady se kruh uzavírá. Prostě jak zajímavě funguje systém. Zakuklí člověka a ten si myslí, že tyto jeho ateistické úsudky jsou jeho vlastní úsudky. Absolutně. No, každý se chce považovat za velmi chytrého a skutečně považuje sebe, řekněme, schopným pochopit mnohá tajemství. To vše však pochází z pýchy a všeho. Pouze pyšný člověk může popírat existenci Boha a stavět se výš nad ostatní. A myslet si, že on ví všechno. Vědět všechno, to není možné. Igore Michajloviči, a lásce, té je potřeba se naučit nebo se v ní nějak rozvíjet? Učit se a rozvíjet se je třeba vždycky. Proto člověk přichází do tohoto světa, aby se učil a rozvíjel. A když se naučí a rozvine, tak se může stát andělem. Pokud se nebude učit a rozvíjet, 100% se stane suposobností. Jinak to nejde. A překážkou mu je, ano, vědomí. Ale překážka, ta právě musí být na cestě. Jak jinak? Co je to za cestu, která je rovná a hladká? Vždyť to není cesta. Není to tak? Jaká by byla zásluha člověka, kdyby cesta byla snadná?